Čus, se Šovinika, a dneska už vidíte z dalšího Harryho Pottera v Minecraftu s Maky. Čusík! Dneska, že se tady konečně už nachází u toho Brumbála, protože jsme teda dostali jako zase úkol, že si s ním máme zase momentálně pokecat. Já mám takový blbý dojem, že si s ním pokecáme a že bude úplný konec. Já už to úplně vidím. Tak schválně, pokecej si s ním, co tam máš. Nic, jenom se s ním popovídáš. Jasně, pokecáš si s ním o tom Azkabanu, co jsme tam teda zažili minule. No. Jasně. A jo, je to konec! Aha. Co je sakra pensív, Maky? Jak já to mám vědět? The pensív. Už žádný quest nedostaneš. No, nedostaneš. Myslánka! Víš, čemu je tady dělaná myslánka? Ne. Že můžeš si opakovat všechny možné mise, co jsme udělali. Zbytečný. Jako je to hustý, toho docela celkem jako se přiznám, ale aspoň nám to tím pádem otvírá nějaký ty nový věci, co tady v těch mapě teda můžeme dělat. Což je teda to, že bychom teda mohli jít kouknout, prohlídnout teda celý Bradavice a nazbírat si teda nějaký questy a pomalu je začít dělat. Takže Maky, našel jsi něco? Jo, tady je, nevím, kdo to je. Já bych zkusila. Já se portnu za Maky radši. Já bych zkusila buď toho Malfoje, anebo mě zaujal ten s tou kočkou. Jo, ty myslíš toho Filče, nebo jak no, se jmenuje? No. Tak jdeme na toho Filče, já jsem na to taky osobně zvědavej. Ten by neměl být ani tak nějak daleko. A samozřejmě lidi, pokud se vám bude veriko líbit, nezapomeňte hodit like, jo. Když tady bude prostě 800 likeů, bude to fakt paráda. A rozhodně se koukněte i na členství, které máte dole v popisku, jo, nebo vedle tlačítka odebírat. A nakonec se i na merch, jo, je to tam v popisku krásně, jak se to koukněte. Jinak, Makina se s ním teda pokecá, jmenuje se to Mirror of Eriset, co teda po nás chce. Počkej, já on se by ten quest tím pánem taky udělal, když jsi to vzala. Jo? Hustý. Takže já to nemusím dělat, není to dobrý. Ok, locate the third corridor, ne, third floor corridor, což je teda kde? Nahoře, Maky. Jo. Třetí patro, chápu to dobře. Já potřebuji ještě vejš, sakra. Ještě vejš? Ještě vejš, koukám. Tak já jdu tady tudy. Mě by osobně teda... Jo, third floor corridor, tady tak jsem, portní. Jsem měl tady i šipku, takže... Tady to tudíž nepokračovalo vejš. Chápu, tadyhle, third floor corridor tudy. Mě by se... Tady to je pěkně temný teda. Make your way to the mirror... To je to zrcadlo, jak tam máš to, co si nejvíc jakoby přeješ ze všeho na světě. Teda pokud to teda samozřejmě chápu. Jo, počkej, Lumos, Maky. Lumos, počkej. No. Jasný, OK. Tak teda jdeme dál? Pomalu, ale jistě, to tady musíme teda nějak prohlídnout. Ty krásu, teda, je to teda hodně temný, teda ti řeknu, vůbec nevím, kam jdeme. Jestli teda to zrcadlo teda někde najdem, to bude hustý teda. Ježma, teď to rozdvojuje. Já fakt nevím, kam máme jít, hele. Někam prostě jdi a někde nás to vyprdne. A asi to mám, paráda. Alohomora. Mám. Já taky. A... Klíče! Počkej, my jdeme do... Potřebuješ takovej ten hnusnej, starý, vošklivý, poničený. No jasně, počkat, ale víš tím pádem, kam jdeme? Jak se jmenuje? Já vím. To není tajemná komnata, já nevím přesně, jak se to jmenuje. Hele, koště, takže budeš letět? Takže to jdeme zkusit. No, pokud něco chytím. No já jsem na to taky zvědavý. Kde to je ten klíč? Nevím. Kurňa, to je nějaký rychlý. Mamo, tady je, u mě, pojď sem. Potřebuju pomalu, ježiš, to je mega... To je on na 100%, pojď sem. A jak to víš, že to je on? Mamo, pick up jeden klíč, mám ho. Tak šoupínek na nás začnou točit, vlastně ne. Myslím si, že asi to je hrozný. Škoda, tyjo. Tyjo, Maky, bude tady šachovnice, nebo ne? Já nevím, já šachy neumím. Jo. Já ale šachy neumím. No, bylo to dělaný jinak. Koukej. Já to chápu, ale to je jedno. Ale to je hustý. Jasně, prostě tam, kde máš ten znak, tak tam to musí být, takže to musíme teda nějak otočit. To je mega hustý. Počkej, jak to teda ale uděláme? Tohleto... Veraver to potřebujem. Jo. Počkej, tohle má být tady, to musíme obrátit úplně kompletně. Fíha. Tak jo, kde máme Veraver to? Tady máme Veraver to. No, tady to teďko máme uzamčený. Jo. Počkej. Teda tohle to bude hodně zajímavý. Tady potřebuje být tohle, okej, okay, tak to asi. Ale můžu přitáhnout... Pozor! Au!
A tady přitáhnu tohleto, jo. Ale počkej, jo. Dobrý, takže to jedno bychom měli. Teď musíme to druhý někam nějak dostat. Potřebujeme tohleto se zbavit. Ale jak to uděláme? Smáč, stiskni tady jeden. Já to stisknu. Ano, a to druhý. Jo, teď jsme to odzamknuli. Zkus to přitáhnout. Já přitáhnu tohle. No, a teď to, teď já si myslím, že asi dáme tohle. Tohle to přitáhnu sem. A teď tohoto musíme přitáhnout sem k tomuhle. Jo, ale... A to takhle zastavíme. Tohleto... Jasný, ale já to koně pak potřebuju zpátky sem. A to nejde? No zkus to, já, no. Můžu. Vrát to zpátky. Dobrý. No a jak dostanu sem tohleto? Tohleto potřebuje to úplně na druhou stranu do háje. Ty jo. Když to přitáhnu sem, tak se nikam nedostanem. To ne, no. Saka, toto dílí nás moc těžký. Nebo to může i zamknout. No ale co zamkneš? Tohle, že se to nemůže hejbat. Yeah. Všechno to potřebuji fakt jako ty five head taktiky, toho to fakt nevím jako. Já nevím, jak to mám dostat tady odsud. To můžeš jenom tudy, tak... Můžeš dát nějaký reset? Nevím. Ty, já vůbec nevím. Já si myslím, že možná tady tuhle tu, s kterou jsem teďko hejbal, tak musíme dostat právě sem. Co myslíš? No, jak vás jo. No. No. O, že by. Už se někam dostáváme, jenom potřebujeme přehodit tady ty věci, no. Někam se už dostáváme, to je hlavní. Jasně. Makina na to už přichází. Běž dozadu. Aha. Už to dává logiku. A počkej, já to zaseknu. Ne, jo, super. A teď by to teda reálně mělo být konečně. Yes. Dobrý. Super, makina na to přišla. Takže... Tohle to máme taky za sebou. Tak a já doufám, že tady nebude ten týpek. Ten s tím turbanem. S turbanem? No, na hlavě. Jo. Ale pozor, jsou tady týpky. Sakra, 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 sakra. Tak, já si vezmu meč. Pojď sem. Jo, fakt ten meč dává damage, jo, to je dobrý. Ještě jsem se tehdy to sebral tam budu. Golem! Co je? Golem. Jaha. Ale aspoň takhle z dálky můžu ubírat, tak to je dobrý, taková bochcávka. On mi nic nedělá totiž z dálky. Aha. Má tady prostě nějaký koukám, a má prostě tady do ní flákám. Easy. Sakra, další. Skeleton. Dobrý. Je po něm, možná nějaký klíč? Máš klíč? Jo, mám klíč. Tak můžu se vydat teda dál? Tak to tady otevři. Pravý tlačítko, Maki. Promiň. Já jsem furt zvykla na Ečko. A vypadá to, že už jsme tady. To si vám ty. Co to je? To jsou nějaký lahvičky, to pít nebudu. Ježišmá, Maki, má to nějaká básnička. Básnička? Jo. Nějaká básnička, k čemu nějaká básnička? No já si myslím, že potřebujeme vypít nějaký poťák. A k čemu? Správnej, jako tak. Proti ohni. Na stopro, určitě tak něco vezmem. Jo, to je poison, ten ne, taky jo, ne. Jo, taky ne. Dostal jsem něco teďko. Počkej, možná. Jo, jsem mrtvá. Jo, hele. Dobře, tak Maki umřela. Hele, no. Tady tohle ten malej fialovej vypí. A měl by si být v pohodě. Jo. To je hustý takovýhle zkoušky, tyjo. Zkoušky ohněm. Hele, oh, česká... Prachy! Co moje? Ne, mám je taky. No máme tady teda to zrcadlo, lidi. Co se bude dít? Move the mirror to its... Počkej, tam? Teďka budem koukat. Jo, hlavně s tím ohněm. Co mám dělat s tím ohněm? Já nic tam nevidím, to stojí za huby. Jo, to je úplně na prd. My jsme ho vlastně přehodili tam, kde by mělo být. Jo. A to je vše? Asi jo? Argus Filch. Jo, máme se teďko jít pokecat zase zpátky s Filchem. Takže to vidím asi na... Maki, no! No. Už zase kradeš. Byl tam nějaký meč. Máš? Nevím, jaký tam byl. Tak si ho pak dej do inventáře na ten hotbar. Jo. Kostka? Počkej, hele, Alohomora. Já dám Alohomoru. Jo, a Wingardium Leviosa je zatím. Tak, udělej to. Co se nám tím otevře schválně? Jo, a nech je tady víc. Aha. Hustý. A ona ještě tady, no. Nahoře. Pojď to tam. Jasně. Takže se... No jasně, to tam dej. To je hustý, že to takhle mění. A něco tam bylo. No super, že tam něco bylo. Počkej, já se na to a fakt podívám, to svítilo zlatě. Jo, tady podle mě sem potřebujem něco. Tady to potřebujem otevřít. No byla jsem coiny, tak nic. Víš, tam jako... To by teoreticky šlo. Takže možná něco, co jsem odtaďuť sebral. Jenom co to sakra bude. A nebo taky nic, že jo. Když má ty prej makina, musíš mít klíč. A to jsou dveře. Jo, mě to ale nešlo otevřít právě. Nevadí, bože, nevadí. Dobře, tak to byl takový jako první vedlejší úkol. Musím říct, že to bylo teda mega hustý teda. To se mi teda líbilo. A tady můžeme použít zase Alohomora. Tak schválně, co tady zatím najdem. Teď těch věcí na tu Alohomoru a takhle taky to tady spousta, což je paráda. Můžete najít takovýhle tajemný zákoutí.
a Machina vám potom na tajněčku vykrade všechny čestky. Jo, nic tam nebylo. Klasika. No, okej. Okay, měli bychom jít za tím Filčem. No právě, já vím, jak se tam k němu dostat. Marauders Map a dají si Hogwarts a samozřejmě zase Great Hall dáme. Jo, jo. Už on vlastně čeká před ní. No a uvidíme, co od něj dostaneme. Třeba zaplací, no to by bylo fajn. Zaplací, no. I moved to mirror. The mirror is back in spoken. Place good. What about my reward? Ano. Jo. Jo, to je nic. Pej, to byl trest, jsme dělali. To no, si děláš legraci. Vidíš. Zmetek jenom takhle využívá dětskou práci. Dětskou práci, okej. Okay. No tak jsme na škole, tak jsme děti, ne? No dobře. Se. Tak Eldi, teď to vidím vlastně na to, že bychom to tady asi ukončili, bude to takový možná trošičku kratší díl. Příště, na příště si trošičku prohlídnu ty vedlejší questy a nějak to teda projdem, co bychom teda asi příště dělali. A možná bychom teda mohli asi dělat toho Malfoye. No, dopadne mi super. Takže tak, dneska tady ukončíme, doufám, že se vám tady líbilo, pojďte like a uvidíme se příště. Zatím, čus. Čus.